Číslo jedna bude mít Legrand, desetiletý tmavý hnědý valach, stáj Vocetka, trenér Ludvík Harris a vsedlý žokej Jan Kratochvíl. Číslo dvě Napos, devítiletý ryzák valach, stáj Falkenze Šuránková, trenérka inženýrka Kateřina Šuránková a vsedle Daniel Vyhnálek. Trojka Delrej nestartuje. Číslo čtyři bude mít Alegoria, devítiletá hnědka stáje Alemas, trenérka Veronika Lempochnerová a vsedle Jakub Spáčil. S pětkou startuje Čmelák, sedmiletý bílý valach, dostuje stáje Malá Morávka, trenér Antonín Novák a vsedle žokej Petr Tuma. Číslo 6 Tigris, desetiletý bílý valach, stáj KK Metalakciová společnost, trenér Radek Holčák a vsedle žokej Lukáš Matuský. Sedmička Čajkovský nestartuje, kůň číslo 8 Votan nestartuje a s číslem 9 startuje Sirius, osmiletý bílý valach, stáj Ariman Divoký, trenér Zdeněk Semenka a vsedle žokej Jan Faltejsek. Start pátého dostu by měl být v původně plánovaném čase, tedy 16 hodin. A pátý dostihce na společnosti Charvat Group byl odstartován. Tempa dostihu se ujímá s Tigris, žokejem Lukášem Matuským. První překážkou kurzu byl živý plot, stejně tak i druhá překážka bude živý plot. Za Tigrisem Čmelák, následuje Legrand a Alegoria. Ale Mapos a pole uzavírá Sirius. Koně mají za sebou druhou překážku, živý plot, čeká je živý plot v oblouku. Poté se představí před tribunami, ale vedení z Tigris. Stáj KK Metal a v sedle žokej Lukáš Matuský. Za vedoucím s Tigrisem následuje Alegoria, Čmelák, Legrand a Napos. Sirius stále na poslední pozici. Tribunní skok, to je další překážka. Tigris jako první. Za ním potom Alegoria, Napos, Sirius, Legrand a Čmelák. Koně mají před sebou ještě dva steeple chase okruhy. Jedná se o klasickou steeple chase, takže v podstatě koně absolvují živé ploty. Tigris s Lukášem Matuským stále na první pozici. Legrand tam má problémy a bude zadržen pro zranění. V čele dostihu je stále Tigris. Alegoria na druhém místě. Třetí Sirius, dále Napos a Čmelák ztrácí. Čele dostihuje stále Tigris, od startu vedení. Čmelák výrazně ztrácí na tu vedoucí čtyřčlenou skupinku. Opět překážka číslo 5, živý plot v oblouku. A koně se nám po druhé představí před tribunami. Zavedení z Tigrise, dále potom Alegoria, Sirius a Napos, Čmelák s odstupem na páté pozici. Další živý plot. Tribunní skok po druhé v tomto dostihu. Tigris stále první. Tigris, Sirius, Alegoria a Napos. Vedoucí čtveřice, Čmelák s odstupem na pátém místě. A koně jdou do posledního okruhu. Tigris, Sirius a Alegoria, to je vedoucí trojice, Napos ztrácí zhruba dvě délky a Čmelák výrazně vzadu. Živý plot v pravém oblouku z pohledu tribun.
s Tigris s Lukášem Matuským v barvách stáje KK Metal, akciová společnost stále na první pozici, na druhém místě Allegoria, třetí Sirius, na post čtvrtý a Čmelák pátý. Vypadá to, že se tempo mírně zrychluje. Tigris a Sirius, pravděpodobně Allegoria už toto zrychlení nebude akceptovat, ale uvidíme. Ještě skoro půl kola do cíle a v čele dostihu Tigris od startu ve vedení. Sirius na druhém místě, dále Allegoria, Čmelák daleko vzadu, na post také pravděpodobně nebude stačit na nejrychlejší. Tigris předposlední skok. Posledním skokem je proutěná překážka v prostoru cílové rovinky. Tigris a Sirius pomalu vbíhají do prostoru cílové rovinky, dále Allegoria, Čmelák daleko vzadu. Sirius a Tigris bojují o vítězství v dnešním pátém dostihu ceny společnosti Charvat Group. Blíže k bariéře Sirius, Tigris na druhém místě, v tuto chvíli poslední proutěná překážka. Sirius tam sice měl kolizi, neskočil úplně optimálně a trochu vypadl z tempa, bude Tigris ještě stíhat? Asi ne. Sirius v tomto dostihu vyhraje. Sirius bude první. Tigris, který odvodil skoro celý dostih, na druhém místě Allegoria, třetí na čtvrtém místě skončí Napos a pátý bude Čmelák.
Připravena je pátá sada pohárů. Pátým dostěním byla cena společnosti Charvat Group Steeplechase třetí kategorie na 4200 metrů. A v tomto dostiu zvítězil kůň číslo 9 Sirius, osmiletý bílý valach, stáj Ariman Divoký, svěřenec trenéra Zdeňka Semenky, sedle s žokejem Janem Faltejskem. Srdečně blahopřejeme. Pane Semenko, mohu poprosit váš komentář k průběhu dostihu a k tomu, že v minulých těch úspěšných startech, mám tím na mysli ten podzimní a ten první letošní v Lysé nad Labem, ta distance byla po 4 kilometry, teďka už to bylo lehce nad. Připravovali jste se na tu delší distanci nějak speciálně? Tak on, čím je starší, tak samozřejmě už zvládá tu distanci, nebo jako starší už těch překážkách běhá druhým, třetím rokem, tak už zvládá i ty další distance, takže do budoucna třeba bude schopen i delší, i když on dosti utahá, no, tak on se, doufejme, že se trochu usadí, aby byl trošku lepší ovladatelný a o to souvisí potom, jestli delší dostih nebo ne. Jinak tentokrát ten dostih odvodil Stigris, tak vyhovovalo vám to, že nemusel Honza přímo jít, a když říkáte ještě navíc, že kuň v dostihu víc tahá, tak možná o to náročnější to bylo? Tak určitě, on potřebuje být schovaný, on pokud by se dostal dopředu, tak by hodně tahal a hleděl by, takže mu to vyhovuje být schovaný a potom on z těch rovin, co běhal, tak vždycky měl konec, takže to i tady zužitkuje v těch překážkách. Jinak další starty budete plánovat zase spíš na menším závodišti, nebo chystáte i třeba Pardubice? Tak uvidím, on už běhal i v Pardubicích, běhal v loni v Pardubicích, měl trochu smůlu, že měl tam kolize, ani ne, že on je výborný skokán, tak nebráníme se to tomu, tak spíš je o tom, že to vždycky konzultuju s Honzou Faltejzem, protože na něm udělal kus práce, protože ze začátku byl hůř voditelný a on zase s ním rozumí, takže je to spíš o to, kde Honza může a nebrání se i třeba, že bude běhat tady ve Slušovicích. Je to naša dráha jako domácí dráha, takže klidně, když budou propozice a vleze se, tak může běhat i ve Slušovicích znovu. Co ještě jednou blahopřeju k vítězství. Ruci do tebe.